Součástí vašeho života je křesťanská víra. Jak souvisí Bůh a posvátno s operou, vášněmi, nízkými lidskými vlastnostmi a pomsty chtivostí, která se často zobrazuje? No, to souvisí, protože obojí je o lidech, o člověku. Tam je to, jeden je o vztah k Bohu a o pomoc, o milosrdenství nad našimi chybami, jak se řekne, říchy. A to druhé je pojednání o tom životě, který, protože je lidský a lidi se je nedokonalí, no tak je i o jejich slabinách, o jejich zakopnutí, o jejich nevěrnostech, o jejich věrnosti, o hrdinství, prostě o lidech. No a o to se nemůže tlouct, protože ten člověk tom je tom v tom středu. Já jsem v literatuře našel, že váš první učitel a jediný učitel zpěvu Jiří Vůd Jiří studoval u italského mistra Arturo Melokyho. Jeho škola byla hrozně, hrozně významná, on vedl v Pézaru dlouho katedru zpěvu a poté ho chvíličku odsunuli, protože se nestal fašistou, pak se tam zpátky vrátil, ale byl strašně, strašně ceněný jako, jako kantor. Dokonce u něj studoval Del Monaco a Corelli a že právě typický pro ně byl velký drill v té technice a velký drill v, ve cvičeních, vokalických cvičeních, kterými zesiloval hlas, že, že, těm lidem hodně jako rostl velký, zvuk. Ano, ano, a to bylo to všechno tam, vůdce tam teda to dobře odchoukal, já mám dojem, že on byl jeho oblíbeným žákem, mm -hmm. protože se o to velice zajímal. A že, že vždycky říkal, i do, v oče. Ale že já ti dám hlas. Jasně. Ale co s ním uděláš, na to už nemám vliv. A to je, to je, myslím, pravda. Protože tam potom začíná, když ten zpěvák, která získá škálu, která teda dobře zní a všecko, co s ním udělá v těch rolích, tam už je Trochu to může ovlivnit ten dirigent nebo korepetitor, hmm. ale to všechno záleží na, na muzikalitě a schopnosti toho, toho zpěváka samého. Leč bez toho kantora by možná někdo nezískal ten hlas. Il santo nome di Dio, Signore, sia benedetto. Já jsem dokonce četl v pamětích někoho z Melokyho žáků, že po té, co měli celý den hodiny, tak ještě běhali po pláži na, v Pézaru a tak dlouho vokalizovali, až úplně přišli ohlas a dva dny později se probudili s mnohem větším a znělejším zvukem. Prostě. to my jsme taky dělali. Teda, hmm. Když já jsem už taky, už třeba byl skoro do Afonie, tak se řeklo tak, Richarde, týden klid, jo? Jsem přišel za týden, a ten hlas byl dvojnásobný, prostě lesklý, prostě to jsem koukal, prostě, že to zase se zpamatovalo a ty svaly zřejmě. Já vím, že někdo řekne, že je násilí a tak to bylo taky hodnocené. Když vůd jako tady v Brně končil, tak tady byla komise svolená na, na žádost ředitele, z ministerstva, uhum. a tam byli uh, takové většinou čin, pedagožky e, z Prahy, a ty samozřejmě konstatovali, že to je násilná metoda, která je zdraví škodlivá a že prostě není možný ji pokračovat. No, tak já jsem, e, já se přiznám, že i z toho důvodu jsem měl zájem e, v tom jet a dokázat, že <laughs> když zpívám zdravě škodlivou metodou, takže to přežiju. <laughs> a když se vlastně podívám na to, kolik máte za sebou roli, jak neuvěřitelně dlouhou kariéru, tak si říkám, že musíte mít uh, obrovský přehled o tom, jak se to všechno proměnilo. Je? Většinou je to bohužel tak, a já se, nejsem výjimka, že uh, člověk začne zpívat dobře. Potom přijde, je, je úspěšný, přijde k divadlu, a ejhle, tady jsou, byl dobrý zpěvák, tak ho zaměstnáme a začnou vám denně dopoledne zkouška, veší představení, dopoledne zkouška, odpoledne zkouška a pořád to jede. Jste přetížený zkrátka. Hmm. To bohužel většinou ty, ty šéfové divadla neodhadnou. A tohle bylo už za vás, když jste třeba přešel z Ostravy do Brna, Takže jste měl tady takový velký provoz. přesně to bylo. Když jsem přišel z Ostravy, kde jsem zpíval jenom maličky role, hmm. tu a tam někdy jsem dostal roli, abych si vyzkoušel, jestli to bude nebo ne, hmm. ale v podstatě jsem tam byl kol uvozů na malých rolích. Ale to bylo dobře. Dneska to vidím, že to bylo dobře, protože já jsem sám intenzivně cvičil doma. Což bych nemohl, kdybych měl večer zpívat velkou roli. Takže jsem přijel, přišel z Ostravy, jel jsem do Toulouse, jel jsem měl úspěch na soutěži a přišel jsem do Brna a najednou jsem se odsnul v kotočí velkých rolí, že měl jsem všechny smetanovi postavy velký, měl jsem Borise Godunova, a Fausta, Mefista a podobně takovéhle klády a to při nejlepší vůli, jako přijít domů po takové tři hodiny opeře, kdy to máte hodně a říct se, a teď musím cvičit. ten mladý zpěvák, když je tak schopný a dobrý, tak má, má ten šéf má ho hlídat, aby ho nik, zásadně nepřetížil. Aby mu dal prostor v klidu všecko připravit a si opravit ty zranění, které utrpěl. To je moc důležité. No ale to už většinou se takhle nekoná. A co se vám stalo, když jste opravdu se rozhodnul, že si dáte půlroční pauzu a že to přerušíte a že pojedete zpátky za votem do Německa? Ano. No, tak to se stalo to, že já jsem to trošku začal tušit, když jsem měl, slyšel Fausta, který jsme byl rozhodl svůj přenos a jsem ho potom jak jsme, slyšel, tak jsem si říkal, no, kamaráde, tohle asi nebude tak správný. Požádal jsem o půlroční dovolenou, a uh, odjel jsem do kotbusu za svým uh, učitelem, který tam tehdy byl. No a do, dali jsme se do toho velice uh, žhavě, teda velice energicky. Rozvundali jsme to zase, bych řekl, jako na součástky a teď se to čistilo. a uh, Prostě já opravoval se ta pozice, ten dech a hrtan a bylo to účinný. Pak jsem přijel po prázdninách do Brna. A měl jste velký úspěch s Kecalem. Ano, byla no, nová prodanka a e, v, všichni říkali, že no, dobrý. Nezdá se vám, že za tu dobu, za tu vaši dlouhou kariéru, když sledujete, jakým způsobem se vyvíjí pěvecká technika, je, že se tohle hrozně moc změnilo? Posloucháme-li staré nahrávky, tak těm lidem je úžasně rozumět, a dneska je obrovský důraz na volumen a mnohem mín na, na čistotu výslovnosti a srozumitelnost. No jo, víte, ta. Ne, ta čistá srozumitelnost je sice potěšující, je to dobře, já to můžu říct, protože vždycky když všichni říkají, že moje výslovnost je velice dobrá, ale ona nemá jen tuhle, ta čistá vyslovnost je naprosto nezbytná pro, pro ten vývoj toho hlasu jako takového. Hmm. Víte, protože každý ten vokál má, dejme tomu, určitý, z toho jednoho objemu určitou část opanovává. Ale to všechno by mělo mít základ, že všechny ty vokály mají být jed na jedné úrovni, protože bez toho neuděláte dobrý legáto a bez toho neuděláte tu vyrovnanost z ty škály. Víte? Takže sice ta artikulace je Každá je u a i, i a ne to i, to, to je sjemník, který vyhazuje. A, ale všechno by mělo být, bych řekl, na jednom, na jednom základu, hmm. to znamená i na tom dechu. No a proč se teďka čím dál tím méně je rozumět těm Já ne, nevím, já dobře nesleduju, jak kdo učí na školách nebo tak. Nerad bych křivděl někomu. Hmm. Ale dost často se říká, no víš, to musíš tamto, na, za tou pasáží musíš to a udělat trošku, aby bylo jako do o. Jo? A to je, tam je ten, ten důvod, proč potom to zůstane. Hmm. Víte? Nebo že se ty, nebo se mluvil o takzvané neutralizaci vokálu. No to není pravda, v tom to není. Ty vokály musí být jasně rozlišeny, každý čistodej, a ta, ta, jednota jejich spočívá na tom dechu a na tom základním zvuku toho hlasu. Mhm, a to je, potom se dá mluvit o, o vyrovnanosti ty škály, a já taky říkám, že je často, že málo legáta se zpívá, ačkoliv ten zpěv je vlastně především legáto. No a ty moderní režie, které úplně zcela jdou mimo libretto, si... Já bych nerad o tom mluvil, protože Aha. bych mohl být postavený mimo zákon. <laughs> že jo, ale teď by bylo jenom, jestli mě mají zastřelit nebo věsit. No. <laughs> Pojďte se, to je zase nepochopení. Ta, ta určitá reforma je správná. Hmm. Prostě, když, když my se staří, podíváme na to, jak, jaká byla scéna na tajemství nebo na prodanou nejvěstu roku 1890, no tak říkáme, tak to ne, to ne, to už, víte, to je možné. Dokonce nemusí být ta scéna žádná, pač to je taky, to, je to, to vedlejší, hmm. to je to vedlejší, poněvadž ta opera tam zhudebnil z karatel něco, co je Obsahem nějakého lidského příběhu nebo prostě lidských osudů. Nemůže být opera ani o psovi, nebo tak, že kdyby on by kněkal pořád stejně, A nebo prostě o, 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 nějaký, o nějakým zemětřesení, aby, že by tam lidi nebyli. Ale může být opera, která může zachycovat člověka, který po zemětření zblbnul nebo zavláznil a někdo mu chce pomoct. A to může být, a není to závislý na tom, jestli na té scéně se budou hroutit kameny, je to závislý na tom člověkovi, jak svým zpěvem a svým chováním vyjádří to, že je zdrcený, že mu zemětřesení vzalo všechno. Na tom, na tom, člověku. A ta je podle mého soudu, jako já nechci říct, že jsou chytří lidi, ale je podle mého má za úkol prostý věci. Má umožnit, aby, aby zpěvák byl vidět, aby byl slyšet, aby byl rozumět, aby nedělal blboviny, ale Spíval o tom, co choval se tak o čem zpívá. A to si myslím, že A... v současné době jdou přesně proti tomu. Nemáte pocit, že to jednou tu operu opravdu zabije? Já si to myslím. Já dokonce jsem už tu, kde si napsal, že pravděpodobně opera zjine, protože už na ní nikdo nebude chodit jenom ty režiséři a ty zase budou, jeden bude říkat druhý, že ten to dělá špatně a ten, takže potom už z hlediště nikdo nebude a nebude důvod, aby se, aby se to hrálo. Víte, je třeba do divadla, ale je tam Dvojice lidí, kteří se mají rádi, jsou nějak milenci nebo prostě taky nějak pár, a jeden sedí v levém portálu, druhý v pravém portálu a zpívají milostný duet. No, jak tomu mám věřit? A je to princip toho režiséra, který to takhle, on to vidí, no a proti tomu neexistuje žádná obrana, eh, protože on on částečně má pravdu, že tak se to dělávalo dřív, že oni se tulili k sobě a že přece takový to už je odkoukání, to už nás nepůsobí. A tyhle věci budou pořád podobně a budou pozor. A když budou dobře zpívat a tak věrohodně, že teda je budou úplně hltat, jak je to pravdivý, ta pravdivost. Jo? A ta se ta se zakládá na těch, na těch výrazových prostředcích, aby tomu ten člověk, který to zpívá, aby tomu věřil, aby se snažil to vžít, ale aby to nerušil blbým zpěvem, třeba vybrátem, to, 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 to nepatří. Aby prostě byl to krásný zpěv, aby to byla krásná výslovnost, aby si počal. Tak potom, tak tehdy řeknu, tam dělají dobrou operu.